Takže já zdravím všechny lidi a vítám vás u mého druhého videa ze hry Shakes and Fidget. Dneska bychom se podívali určitě na některé z mých postav, takže hned vlítneme na S11, kde mám Falešného z cechu teorie velkého třesku úrovně 158. Takže hospoda, ještě budeme chvíli čekat, zbrojírnu, nic moc, čarovchod, žádný elík. No nic, takže určitě si dáme arénku, kde máme hráče Grábo, ten by mohl padnout. Tak, super. A určitě se podíváme na podzemí, máme tady 30 houbiček, takže snad by mohl padnout. Jsem ve čtvrtém poschodí, mám tady, jak se jmenoval, nočního trola. Ten by měl padnout, ten půjde po 10 hubkách. Pojď. A teď mi dá kritiku. Tak, to vypadá. Super, pojď. Normál. Kritiko. Normál, no, škoda. Tak, ještě mohli bychom si vylepšit staty. Tak, aspoň teda trochu. Pojď. Padneš. Nemáš, ne, ten nepadne. To je potvora. Takže co bych dál chtěl vidět, ukázat, tak to, že jsem ve věži v poschodí 1, stále na panu Koláčkovi, taky si můžeme hned vyzkoušet za houbičku. Ty mu zase moc neobereš, že? Tak. Ne. Mám ještě dost cefrů, než padne. A už nám bliká hospoda, takže se můžeme hned podívat. Tak, super, další houbička. Zatím bychom si mohli dát hospodu. Tuhle. A podíváme se na další postavu, na S22, kde mám Winterse, level 45. Která momentálně tady nemám, ale to vůbec nevadí. Takže podíváme se hned do hospody. Ježíš, mě to řve. To seká, kurně. Takže nějakou dobrou hospodu, ale ještě předtím, když jsme se mohli podívat do arény. Máme Johnnyho, takže ten nepadne asi. Mě tam dal, takže pod zemi můžeme prokliknout. Koho zkusíme? Tak, mohli bychom větrného elementála, který asi jen tak nepůjde. Tak, hodíme hospodu a pokročíme o něco dál na S23, kde mám Spearse z cechu SK Pop Punk. Jsme pozice 78, když tak nabíráme lidi, takže můžete psát tady hráči kačka 478, kurňa ničí služný. Tady bychom se mohli podívat arénu zkusit, nepadne, tak nic. Tady už jsem byl asi na podzemí, takže akorát si dáme tu hospodu. Tady je taková dobrá. A mrkneme se zpátky na S11, kde nám bliká C, kde nic nového nevím, takže pojďte, zkusíme ještě toho trola. On musí padnout, to není možné. Ještě vylepšíme trošku staty.
Možná, že kdybych něco koupil na výdrž, tak by možná i padl. Jenomže já zase nebudu mít penízky, že? Takže vyzkoušíme to i tak. Jím do těch 10 hub to vyzkoušíme. Maximálně se podaří příští díl. Kurně. Vždycky tak zbyde. No, 6. Jo, kdyby mě nevybral. No, super. Tak, pojď. Critical. Normál. Critical, super. Normál. Pojď teď normál. Tak to nemá cenu. Já zkusím se podívat do příštího dílu o nějaké té solidní věci na výdrž. No nic, takže já vám děkuji za slednutí videa a mějte se. Nazdar.